Dobrý den, dámy a pánové, no a dneska tady budu 100 hráčů plnit jejich přání. Pozvu si sem na server prostě 100 hráčů a každý bude moct mít jedno přání, který mu potom splním. No, doufám, že tady to není špatný nápad, doufám, že to dopadne dobře. No a jsem na to zvědavý, co si budou hráči přát, vůbec na něco o tom mám očekávat, tady to bude dost zajímavý. Takže já už nebudu zdržovat, hele, zkontrolujte si, jestli máte odběr, protože pokud ho nemáte, tak neváhejte a dejte ho a jdeme na to. Tak jo, hele, už je tady 100 hráčů připravených, ale pozor, máme tady jedno pravidlo. Já tady budu otevírat tady ty dveře pomocí tady toho tlačítka a musí vždycky být jenom jeden hráč. Pokud ty hráči budou nedočkaví a vyjde jich víc najednou, tak všichni dostanou ban a nikomu z nich přání nesplním. Takže hráči musí být opatrný, aby jich nevyšlo víc najednou, což pravděpodobně hnedka vyjde. Otevíráme dveře, bum, jako vyjde jenom jeden, jo, vyšel jenom jeden, okej, dobrý, tak. Král bambusu, dej mi follow na Instagram, ok. Ještě jedno nový pravidlo, žádná reklama. S bohem, tak. Papa. Nový pravidlo, další, pojďte. Vyšel, ale ne, někdo vyšel další, ježišmaria. Vyšli dva, byli nedočkaví, jak se jmenuješ ty? White, je mi líto, šéfe, vyšli dva, dostali ban. Musí být hráči trpěliví. Tak, další. Tak, ty promarnili přání, ok, vyšel jeden Trospy 19, tak pojď, vyslov svoje přání, pošli mi 62 korun na PayPal a budu tě milovat. Ok, 62, posílat peníze lidem, ok, dám ti challenge, pokud to splníš, tak pošlu. Dáme si klasickou challenge, moji oblíbenou, hele, kámen, nůžky, papír, hop, hop, hop. Tak, dej něco do čestky, zahrajeme si kámen, nůžky, papír, hele, pokud on vyhraje, tak mu pošlu 69 korun. Já dám si taky vlastní čestku, co dáme. On nůžky pravděpodobně nedal, podle mě dal papír, takže já dám nůžky. Tak pojď, co tam má? Nůžky! Já mám taky nůžky, okej, druhý round, ty, jako jsem říkal, že nůžky by nedal, ale on nedal, okej. Podle mě dal znova nůžky, dám kámen. Tak pojď, bum, papír, ne! Sakra, s bohem, tak to stačí, pošlu mu to teda. Další, pojďte. Nikdo nejde, nikdo nevyšel, ok, ještě jednou, teďka vyběhne hodně, hele, já se vsadím. Všichni tam u toho stejno, tak někdo, pojďte, pojďte, pojď. Pěkně, Strajskoslav, mluv šéfe, vyslov své přání, hele, co máš na srdci, co si přeješ. Dej si se mnou PvP se zavázanýma očima, ok. Co to je sakra? Dáme si PvP teda, hop, hop, hop. Já si takhle tady dám armor. Tak, tady máš věci, já si taky vezmu věci, tak jdem bojovat teda, PvP se zavázanýma očima, jak si, já zavřu oči, hele, budete mě muset věřit, teď, zavírám oči, pojď, pane Buše, já ho nevidím, kde je, nalevo, kde je, do prčic, už mě hitnul, Pejček, ty jsi ho hitnul, já myslím, já se kouknu na chvíli, ježiš, jsem se na chvíli podíval, trošku otevřu oči možná, otevřu oči, pojď sem, já jsem měl kreativ, ježišmaria. Já jsem měl kreativ. Okej. Okay. Přání jsme mu splnili, další pojďte. Okej, okay. Vyšel jeden, pěkně. Řekni přání, šéfe. 1v1, nebo si s tebou zatančit na tanečním parketu, je to na tobě. Tak to tady takhle postavíme, taneční parket, easy. Tak pojď, šéfe, zašiftujeme tady. Pěkně, no jo, roztančíme to tady. Pane bože, co je tady to za video? Jako Stardance, okej, stačí. Tak s bohem, bum, pojďte další člověk, pěkně Tom 5000, pojď na to šéfe, co má za přání, chci nový komp, okej, on chce nový komp, tady ho máš, tak, nový komp, můžeš se užít, tak, pěkně, s bohem. To jsem tady už dal nový počítač, ty vogu, rozdal jsem 69 korun, tady to video není levný, hele, tak další pojďte. Kdo jde? Ježišmarja, oni vyšli dva. Já, on je venku. Ježišmarja, je mi líto, ty vogo, takhle si to tady hráči kazej navzájem. Tak mě je líto, ty vogo, ty co vyjdou dva najednou. Okej, jeden vyšel, pěkně. Moje přání je zavolat si s tebou na Discordu. Okej. No nazdar. Díky, že jsi mi splnil přání, jsem velice nadšen. To jsem rád, tak chceš říct něco do videa? Pozdravuji. S bohem. Nic nebude, tak. To bylo zlý, ale aspoň si se mnou pohovořil. To byl pěkný hovor. Další den a to ty vogo, ten rovnou, ježiš, oni vyšli zas dva. Pokud hráči nejsou opatrní, tak prostě nesplním přání. Tak, pojďte další. No tak, ježiš, oni zas vyšli dva. Další, pojďte. 007 Martin, pěkně, pojď sem. Tak co máš na srdci? Dáme legendární kámenůžky papír. Jestli mě porazíš, všichni musí dát like na video. Okej, to zní zajímavě. To zní zajímavě. Tak jo, dobrá, šéfe, dobrá, hele, zajímavý úkol, tady máš čestku, tady máš věci, tak tam něco dej. Podle mě on je takový typ člověka, tady ten 007 Martin, on je takový typ člověka, co by dal kámen, si myslím. Já dám papír, tak jdeme na to, pojď. To byl kámen, yes.
Vyhrál jsem. Všichni teďka povinně musí dát like na video, jak říkal 007 Martin, takže dejte like. Tak jo, další můžete jít na scénu. Kdo jde? Nikdo nejde? O, někdo jde? Někdo jde? Farman zde? Dej mi ban a taky 4 random lidem. OK, tak s bohem. Máme ban 4 náhodným hráčům. Kyo Games, Alex.cz a ještě poslední, Venzik s bohem. 4 náhodní hráči byli zabanovaný. Tak jo, splnil jsem upřání, hele. Další. Nikdo nejde? Další. Pojďte. Oni jsou v těch dveřích na půl, tak někdo běžte. Oh, už jde. Homer XD. Tak mluv, šéfe, hele. Co si přeješ? Já bych si chtěl lebedit na Havaji do konce eventu, takhle plz. Na Havaji si chce lebedit? Si bude tady lebedit na Havaji. Tak jo, hele, hotovo, tady si může takhle lehnout na lehátko, má tady melun, má tady vodu, deštník, doufám, že si to tady na Havaji užije. Jak další, pojďte. No tak, pojďte někdo, oni jsou na půl v těch dveřích, no tak někdo pojďte. O, už to trošku posouvá pěkně. Kebabíno, moje přání by byl Optifine Cape na tenhle účet, ať mám taky nějaký styl. Ok, Optifine Cape, to jsou 200, kámo. Pokud mě porazíš v 1 vs 1, tady máš věci. Tady to bude seriózní 1v1, tady se hraje o 200, takže snad to zvládnu nějak. Pojď, o 200 se tady hraje. Tak tentokrát mám survival, hele. Tak pojď 1v1, tady to nesmím prohrát. Pojď, pěkně, pěkně. No tak, pěkně, pěkně. Pojď, tady se hraje, yes, easy. Vyhrál jsem, nice, nemusím kopat Optifine plášť. S bohem, další pojďte. Ještě tady máme tolik hráčů, ty vogo, to snad ani nestihnu. Tak Frgot, mluv, šéfe. Jestli mě porazíš v sumu, tak ti koupím člena. Ok, ok, to zní zajímavě, to zní zajímavě. Pojď sem, máme tady takhle arénu a ještě pokud já prohraju, hele, tak jsme se domluvili, že dám ban 5 random lidem. Tak jo, tady se hraje o člena, ty vogo, tady to snad vyhraju. Pokud vyhraju, tak si koupí člena, ok, pojď na to. Pojď na to. Hop tam, jdem na to, sumo. Ne, pojď. Pojď, musím ho schodit, yes! Easy. Ok, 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 sprostý slovo. Koup člena, šéfe. Doufám, že ho koupí, ale nemám cash. Vánoce jsou drahý, ok, no tak s bohem. On lhal. To je chcípak. A další, pojďte, hele, na každýho dojde, nemusíte se bát. To je jako jenom ty uspěchanci. Teď se ani přání nedočkaj. YVQ. Tak mluv, šéfe. No přál bych si ponožky Dědoles a hliníkové lehátko vedle Homera. Veselé ponožky na Dědoles, co tohle je? Ježíš Maria. Tak mu nějaký pěkný postavíme, hele. Tak, tady je máš. Pěkný ponožky si myslím. Pěkný, barevný. No nádhera, děkuji moc, prosím, lehátko. Tady máš lehátko, kámo. To bylo divný přání, musím říct. Tak další, hele, už se blížíme do finále. Chtělo by to nějaký dobrý přání teďka. Pojďte, tak. Adam N. Já to cítím, hele. Teďka ke konci budou ty nejlepší přání. Build Battle, ale hráči budou porota. Okej. Téma chleba. Tak jo, 1 minuta, uděláme takhle tady stěnu, my jsme na sebe nevěděli a stavíme, musíme postavit chleba. Ježišmarja, to bude těžký, tady to bude těžký, ježišmarja, ježišmarja. Tak, mám hotovo, máme hotovo, tak, já si myslím, že tady to mě stačí. Nádhera, nádhera, já mám nápad, chleba, chleba, ok, hlasujte pro mě nebo ban, tak. Perfektní. 10 sekund. Jak je na tom on? Já se možná trošku podívám. Oh, on tam něco pěkného postavil. Konec. No, on má takovýhle pěkný chleba, ok. Teď se koukni na můj výtvor. Hráči budou hodnotit. Pojďte ven. Postavte se k lepšímu. Ok. Všichni stojí u mě? Všichni stojí u mě. No jo, ta cedulka zafungovala, hele. Jak tak koukám. Tak se mi to líbí, ježišmarja, jeden stojí u něj. Chudák Adam. Je milý to, kámo. Tak, pěkná stavba, ale je to ban. To jsem teda pěkně vyhrál Build Battle zaslouženě samozřejmě. Jako vždycky, že ano. Tak pojď. Ty, ten rovnou vysprintoval, ok, ten si věřil. Matej 060 CZ, ok, mám přání, dej mi parkour, jestli ho dám, tak jako Optifine Cape, jestli ne, ještě návrh. Dám mu parkour Optifine Cape. Já si věřím, ale dáme mu tam nějaký pěkně těžký skoky. Dobrá. Optifine Cape, to jsou 200. Dáme sem takhle těžký skok nakonec. Tak. už se diví. Ok. Jeden pokus. Pojď na to, šéfe, pojď na to. Dělej, pojď, pěkně. O, přeskákal to až sem, pěkně. Pojď. Nice. Tady to skočí to, tady to je těžký, tady to je těžký. O, to asi nemá natrénovaný. Čekám, Optifine Cape, tady se hraje o hodně. To nedám, kus. Oh, dal to, ne, onu close, Ježíš Maria, je mi líto. Další, pojďte, hele, teďka to vezmeme rychle. Pane bože, proč všichni chtějí Optifine Cape do prčic? Hej, no tak, s ty vogoji, že jsem tady nechal ten parkour, ještě jsem ho nezničil. Oh, on už spadnul.
Tak to bylo rychlý. Přeji si chleba s máslem a šunkou. Taky abyste dali jakarimu odběr. A také lehátko. Tak tady máš chleba. Tak tady máš lehátko. A teďka už stačí jenom, aby všichni dali like a odběr. Hele, osad nemůže být tak těžký. Hele, splňte tady Tomášovi přání a dejte like a odběr. Kam uhni. Další. A oni vyšli dva, ty vogo, je mi líto. Tak dlouho tady čekal, než půjde ven, a oni vyjdou dva. Je mi líto. Adamko SK, tak pojď, šéfe. No takže souboj v rybaření. Kdo chytí první tři ryby, vyhrává. Keď vyhrám, pověš o videu, Stefelko je borec. Oka, oka, já jsem tady Minecraftový rybář. Já jsem tady rybařil 24 hodin. Tak pojď, teď, bum, nadhoď udíci. Ok, pěkně, pojď. Pojď, musí něco dobrýho chytit, musí něco dobrýho chytit. A tak pojď, pojď, něco dobrýho chytím, ty vogo. Ty to potrvá, ty to je napínavý, nechci říkat, aby byl on borec. Tak pojď, ty vogo, máme ten prut na kraji. Myslíme něco dobrýho chytit. On už chytil do prčic. Ty vogo, já ještě pořád nic nemám. No tak, ale jak to, že já ještě nic nemám? What the fuck? Já už mám nice, mám rybu. Nadhodit udici. Už jede. On má druhou, ty vogo, rybu. Tady to nemám šanci dohnat. To nemám šanci. Já budu muset říct ve videu, že on je borec. No to snad není možný. Nice, mám rybu. OK, on nemá. Ještě ho možná doženu. Pojď. Pojď, teďka budu mít štěstí. Pane bože, mě ty ryby nějak nejedou. Dneska. Yes, mám tři. Ach, ty vogo, to mě neříkej, že jsem to dohnal. Teďka, ale aby na konci byly jenom ty nejlepší přání, tak jsem se rozhodl, že jenom tři hráči, kteří tady dají parkour, ty si budou moct teďka říct o přání. Tak, aby na konci byly jenom ty nejlepší přání. OK, tak bum, blok sem a skákejte, už je skákejte, pojďte na to. Ať jsou jenom ty nejlepší přání nakonec. OK, hop, pěkně, o, ještě to nikdo neskočil, OK, dva už pokročili. Tady ten typek jede, ty vogo, ten jede hrozně rychle. Ponebože, na první pokus. OK, tady ten spadnul. Je týpek, pojď. OK, dobrý. Myslím, že už to má. Na pohodu, OK, už máme dva. O, už jedou. Kdo tam bude první? Týka jsou tady tři. O, kdo tam bude? Tady ten týpek, pojď. O, už to je, sbohem. Je mi líto. Tak, řekni přání, šéfe. Máme tady tři vítěze parkouru. Postavím ti parkour, jestli ho nedáš na první pokus, musíš mi koupit rohlík. To zní dobře. Tak stav. Makej, ať staví, ty vogo. Já mu nechci tady kupovat žádný rohlík. Ježíš, Mario, on to dělá vážně těžký. Ty vogo, tady to nemám šanci. Tak já musím dát na první pokus. Pojď. Ne, OK. To se nepovedlo. Budu mu muset koupit rohlík. Můžu na pláž? Ne, nemůžeš, sbohem. Je mi líto. Tak jo, ještě další tady. OK, o, teď je to vec, to lívnul, dobrá teda. Jediný, co si přeji, je, aby všichni lidé byli zdraví a byli na Vánoce spolu a ať už sněží, to je vše. Já, to je pěkný, ty vogo, to je pěkný. Tak to je úplně perfektní zpráva nakonec, ale takže to ukončíme. Já doufám, že jsem tady splnil dost přání. Je mi líto tady těch lidí, no, na který nedošlo, ale co se dá dělat. To je všechno, dejte like a naschledanou.